Napsal jsem si téma lokálnost, ano. Že je tím, o čem se chceme pobavit. A začal jsem otázkou, co to vlastně jako je, když bys to měl definovat. Jo, že tady mám prostě x otázek, kdybych tě poprosil o odpověď a já bych tam pak přihodil vlastně svůj pohled. A tím bychom to téma mohli představit a ideálně, kdybychom mohli skončit tím, jak vlastně tohleto téma, pokud by to někoho oslovilo, tak jako žít a jak se případně zapojit do toho hnutí, který vlastně vysvětluje, proč tohle by mohlo být řešením většiny krizí, kterým vlastně čelíme. Ano. Co říkáš? Takže pojďme teda si definovat vlastně ty pojmy teďka, nebo pojem. Jo? Tak jak bys ty definoval, co to je lokálnost, nebo lokální život? Nebo... Na jedné straně je to jako keby návrat k tomu, čo jsme zažívali většinu historie, pretože toto obdobie, v ktorom dneska dovážame veci z veľkej diaľky, aby sa uspokojili nejaké centrálne systémy tvorby zisku, tak to funguje veľmi krátku dobu. To znamená, že väčšinu histórie ľudstva, ak ľudia niečo vyrábali a predávali, tak to robili na mieste, išli na trh a tam prišli susedia z blízkych dedín a nakúpili si zeleninu alebo čokoľvek. Jasne. Takže vlastne na jednej strane je to návrat k niečomu pôvodnému, ale na druhej strane je to ako keby znovu objavovanie lokálnosti na novej úrovni, pretože my už dnes máme tie možnosti spolupracovať a byť prepojení na veľkú vzdialenosť, ale na druhej strane tento súčasný spôsob globálnej ekonomiky nie je veľmi efektívny, pretože plýtva zdrojmi na transport šialeným tempom a objem, v obrovskom objeme. Příklad jenom, než jsme sem šli, tak ty seš včelář, povídali jsme se vlastně o včelaření a jeden kamarád, který sem dneska taky vlastně přijede, tak mi posílal fotku medu, normálního takového toho ze supermarketu, otočenou v sklenici na zemi původu. A země původu dvojtečka tam bylo Argentina, Uruguay, Černá Hora, já nevím, bylo tam asi 7 zemí, tak to mně přišlo jako vlastně ultra absurdní příklad toho, o čem ty teďka mluvíš, jo? Že vlastně ty věci oblítávají planetu sem a tam, že jo? Český brambory si vyváží do Německa, německý do Česka, knížka, na který jsme spolupracovali, kterou vlastně díky tobě vydáváme i v češtině teďka, tak tam byly takový ty příklady, jakože ryby se vylovějí v Norsku, pošlou se vlastně letecky do Číny, tam se vykostějí a pak se pošlou zase naspátek do Norska. No, nebo se prostě brambory ze Švédska vezou prostě do Itálie, vomej, tam se zabalí do pytliku a jedou zase zpátky. No. A tím, že je to celé nekoordinovaný proces, tak vlastně tam Helena ještě vychytala takovou věc, že úplně rovnaký objem mesa jde z jedné krajiny do druhé a zároveň z té druhé krajiny do prvé. Bylo by fajn tyhle ty statistiky, aby byly veřejný. Což by ale obnášelo to, že vlastně ta strategie by měla být veřejná a ona není úplně jako běžnému člověku dostupná. Člověk musí trošku popátrat, aby se k těmhle věcem dostal. Když jsi mluvil o návratu, tak návratu kam vlastně? Jak daleko v minulosti? Co myslíš? Keďže to nie je až tak dlhé obdobie tohto extrémneho transportu, tak možno, že nejakých 50 rokov by stačilo. Čo? Ale... Ja mám pocit, že sa vracím do svojho detství a mne bude 50 teď za pár dní, takže si myslím, že to je třeba 35 let, ako na svátek. Dokonca. A mám pocit, že to téma je maličko, nebo že by mělo být širší, než jenom to, že si něco koupíš vlastně jako doma. Něco, co bylo doma i vyprodukováno, je to i to, že ty jsi schopný vlastně pracovat tam, kde bydlíš, jsi schopný si tam vlastně zajistit energii, transport, vlastně, že ten život neprobíhá jak dneska. Já se nevím, jak je to u vás na Slovensku, ale já jsem obklopený lidma, který mají adresu, někde bydlej a pak jezdějí někam vlastně jako vydělávat od pondělí do pátku, teď je teda covid, takže koukají do obrazovek, ale stejně vlastně jako duchem nejsou přítomni na té své adrese a o co míň jsou na té své adrese, protože musí být většinu času někde pryč, aby si vydělali a pak vlastně většinu času jsou někde jako, že nakupujou i mimo, tak
neznají ty svý sousedy, jsou obklopení cizejma lidma, o to míň si můžou vlastně pomoct, o to víc musí vydělávat, protože o to víc musí nakupovat. Ano. Že jo? A celý je to pak takový, jaký to je, že prostě s vyplazeným jazykem běháš někde za nějakým ideálem, obklopený cizíma lidma znamená taky jako latentní stres, nevypustíš děcka ven, protože si vlastně jako bojíš těch cizích lidí. A protože vlastně ty lidi neznáš, tak i když už máš ten volný čas o víkendu, tak jedeš někde na víkend na vejlet, protože co bys tam dělal, když tam vlastně jako jenom přespáváš většinu času. No, ono to má ještě taky další rozmer v tom, že vlastně toto všetko my robíme kvůli tomu, že jsme nějakými neviditelnými nitkami ovládaní nějakým vysokocentralizovaným systémem distribúcie tovaru, který má svůj vlastní záujem, chce tvoriť zisk a my, aby jsme uspokojili tu tvorbu zisku, aby jsme si zarobili na svou výplatu, tak vlastně robíme věci, které jsou úplně absurdné. A pre mňa akákoľvek centralizácia je trošku problematická, možno aj preto, že mám vek, že som si zažil život pod vedením Sovietského zväzu, keď Československo bolo akože satelitná krajina Sovietského zväzu, tak ja viem, že proste centralizované systémy, to je problém. Yep. Na druhej strane nehovorím, že je centralizácia vždy zlá, ale už v tejto extrémnej podobe je to niečo, na čím by sme sa mali zamyslieť už aj kvôli tomu, že takáto centralizácia je potom veľmi málo odolná voči zmenám, nedokáže reagovať. Jednoducho, keď idú nejaké príkazy niekde zhora z nejakej slonovinovej veže, tak tam to nevie reagovať na realitu. Pro mňa třeba bylo veľký aha, po tom, co som sa do toho tématu trošku víc dostal, tak si uvědomit, že o co centrálnější vlastně je to řízení a organizace, o to víc je to doména mužů. Aha. A o to míň je to doména žen, že ženy jsou vlastně silnější, pokud mluvím teda že o ženským principu. Já dost často, když mluvím o ženách a mužích, tak různě lidi jako se staví na zadní a říkají, hele pozor, to jako tady jako sexismus a tak dále. Tak vlastně že žena, když teda zůstanou tohoto zjednodušení, je vlastně schopnější v tom lokálním uspořádání, že se tak ošefovává vlastně v té ženské doméně jsou vztahy, že jo, a spolupráce a tak dále. Pokud je to někde centrální, tak tam spíš dominuje chlap. A pak mi přijde taky jako fascinující uvědomit si, o jak obrovský části našich životů vlastně se rozhoduje někde vlastně jako mimo. A jak vlastně to bývalo dřív, nebo jak by to mohlo být, nebo jak to snad jako bude. A ono to asi souvisí s testosteronem a s tím pudom dominancie, který máme, taky ten, že chceme mít navrch, hej? Čo ženy nemají, lebo mají jiné nastavení. Jo, ale to je možná ještě jako subtéma, kam bych nechodil. Tak jsme si to trošku definovali, jde o to, mně přijde, že já tomu nejlíp rozumím, když řeknu, že je potřeba žít tam, kde dneska většina lidí bydlí. Když se bavíme o zemích globálního severu. Že? Když jdeš na jih, tak tam stále ještě řekl bych, že většina lidí vlastně tam nějak jako ty lidi žijou, že? Kde bydlejí, pokud to není někde dáka, že jo? Nebo nějaký prostě místa, kde jsou továrny pro západní svět a kde ty lidi taky vlastně přespávají někde v nějaký hrůze. Pak jdou ještě makat do nějaký druhý hrůzy. A pak vlastně jakoby ten důvod, tam já si vždycky vzpomenu na Tylera Durdena z Klubu rváčů, jak takový ten okřídlený citát, že se věnujeme práci, kterou nesnášíme, aby jsme si koupili věci, které nepotřebujeme a tím se vyrovnali lidem, který vlastně nesnášíme, neznáme a tak dále. Protože vlastně jsme odpojení od toho svého místa, od těch svých lidí a jenom běháme jak krysy a místo, aby jsme život žili, tak na život vyděláváme. A v důsledku čehož se nám ten život smrskne víkendy, státní svátky a dovolenou. Kde ale když by se na to podíval filozoficky, na tenhle ten volný čas, tak zjistí, že to není život radostnej, tak jako filozofové definují, ale že to je nahánění radovánek, takový ten dopaminový rajc. A že to prostě není život, který by většina z nás chtěla žít. Tak jo, ty tohle téma leta žiješ. Minimálně ho zkoumáš, přestěhovali jste se na vesnici, nějak ho žiješ, jak ho žiješ a co ses o tom tématu za tu dobu, co se mu věnuješ, co ses o něm naučil? Mě napadla takováhle otázka. To je dobrá otázka. Odpověď bude trošku zložitější, protože
iné veci si človek predstavuje, keď do niečoho ide, a inak sa to potom v tom živote reálne vyvíja, takže áno, odsťahovali sme sa na vidiek so zamerom... Vy ste sa vlastne sebrali z Bratislavy, že jo? Z veľkého mesta ste vodili vlastne na jakú ultravesnička, že jo? Ste úplne ako opravdu venkov. Áno, áno. A bola tam tá taká nejaká predstava toho, že na tom vidieku je možno aj bude ľahšie vytvoriť si nejakú susedskú komunitu a nejaké potvárať si nejaké spolupráce a nejaké také prirodzené výmeny tovarov, služieb, informácií medzi ľuďmi, čo v inej forme funguje samozrejme aj v meste, ale tým, že je tam tá vysoká hustota ľudí, tak zase je to také ako anonymnejšie, že človek si vie povytvárať viac takých tých, povedzme, že menej intenzívnych vzťahov, ale zase vo veľkom množstve, a mal som skôr to očakávanie, že tak na tom vidieckom prostredí, že to bude fungovať nejak tak, že si tam tak ako budeme s tými susedmi spolu nažívať a čiastočne... A že sa budete i potrebovať vlastne, ne? Áno, áno. Že ten život není tak pohodlný ako ve meste? Čiastočne to aj funguje, ale s veľkými obmedzeniami, pretože ten tradičný vidiecky život medzi tým prestal existovať. Hej, ten, ktorý si možno pamätáme z rozprávania a čiastočne ešte z detstva, tak on už nie je. Hej, že teraz takže vlastne... u vás to je taky tak, že zmizeli zeleninové zahrádky, zmizeli králici, slepice. Nastupujú anglické trávniky, tujkové oplotenie. A... bazény, trampolíny, dva až tři automobily před každým domem, dojíždí se do města. Jo? Áno, áno, presne, tak to funguje. Takže už se člověk neživí teda vlastně jako z té zahrádky nebo tam někde z družstva zemědělského někde ve vesnici, ale dojíždí do města do nějaký továrny, řekněme. Takže tá romantická predstava o vidieku, aký bol kedysi, tak to už je vlastne len spomienka. A ve vaší teda, dobře, teďka, kolik let vy už ste na vesnici? 10, 11. 10, něco takovýho, viď? 11. Tak v jaký formě vy teda žijete lokálne? Teď je covid, takže vy ste lokální veľmi, že jo? Sme všichni teďka lokální možná, i když možná nakupujete v e-shopech, ale... Když bychom se teda bavili o, chtěli vlastně vzít váš život, 100 dílků vašeho života, tak kolik dílků je vlastně? Minimum. Myslím si, že paradoxně je to méně, než koľko by jsme asi fungovali v Bratislave, že tam by jsme těch dílků asi napočítali víc. Jestli to robu, ale není tím, že v té Bratislavě možná ta koncentrace lidí je obrovská a že si myslím, že tím pádem i větší pravděpodobnost, že bys našel lidi, který vlastně tíhnou k tomu lokalizačnímu tématu, ano. Kdežto když seš vlastně na vesnici, v konzumní společnosti, kde všichni koukají do obrazovek nějakých a vlastně neustále jsme bombardovaní těma představama toho, musíš mít vlastní bazén a jeď na exotickou dovolenou a kup si nový auto, tak ta pravděpodobnost, že bys potkal souseda, který vlastně s tebou bude chtít měnit vajíčka nebo se bavit o mrkvi, tak... Oni aj sú, ale sú tým pádom na ešte väčšiu vzdialenosť, než by boli v tej Bratislave, tým, že tie miovské kopanice sú také veľmi rozptýlené, že tam je pár domčekov, nič, pole, zas pár domčekov. Hej? Čiže tá koncentrácia ľudí je tým pádom, alebo dekoncentrácia je rozptýlená na veľkej ploche, to znamená, že väčšinou je treba sadnúť do auta, lebo verejná doprava samozrejme nejazdí. Keďže všetci majú auto a všetci musia mať auto, lebo sa tým autobusom nedostanú. Počkej, nedostanú, anebo dostanú veľmi komplikovane? Dá sa ešte vôbec dostať? Dá sa, ale jo. Ide to raz, dvakrát za deň. To je nejaké niečo, čemu by sme sa mieli venovať. My nemáme auto od konce roku 2018, tak to jako taky dosť jako testujú na sobě a dostať sa do vesniček je jako složitý. No. Hele, když bychom to vzali teďka technicky a ty bys měl říct, jaký z těch lokalizačních prvků vlastně v životě máte, tak co by to bylo? Já vím o tom, že včelaříš, předpokládám, že si něco pěstuješ, vím, že si pěstujete. Máme poměrně velký ovocný sad a zahradku, na které zkoušíme, učíme se. Máte nějakou tu komunitu tam jste měli, nebo nevím, jak to dopadlo, potravinovou? Nebo bola snaha nějakých 10 rokov, jsme se snažili něco vytvořit, ale buď ty vzdálenosti mezi nami, alebo něco způsobilo, že ta
síla, ktorú to malo vytvoriť, tak nebola dostatočná na to, aby sa to udržalo, takže... Nemáte dneska, nefunguje to. Viac menej nie. Máme nejaké individuálne kontakty, ale že by sme sa nejako združovali a systematicky sa stretávali a budovali nejaké susedské spoločenstvo, tak to sa nepodarilo. Zrealizovať. A nejakú alternatívnu školku, školu ste mieli, ne? Bola snaha, hej, ale nenazbierali si deti, takže neprežila jedinú. Nejakú potravinovú banku, KPZ-ku, nieco ako všetko sme skúšali. Veľkonákupy, ne, také ne. Nič. No. Ty mě úplně, víš co, já vzhlížím ke Slovensku, který znám ze svého dětství právě jako velmi, velmi jako lokální, tak to je vždycky, se chci rozbrečet, když tohle slyším. No, jedna věc se přece jen podarila, darí se nám nakupovat lokální zeleninu u dvou bratov pestovatelů, který ale... A to je jako vy, rodina, si zajedete někde? Jsme tři domácnosti, které se nám podarilo nazbírat na to, že vzděláme tím pádem ten transport, že je to na větší vzdálenost nějakých 15 km od nás, takže... Ty zemědělci jsou 15 km, oni vám to přivezou? Ne, my si chodíme k ním. Jo. To znamená, že naložíme do auta 3 demničky a rozvozíme si to mezi tím domácnosti. To je maximum, co se podarilo. Hele, mně přijde tohle strašně zajímavý, aby tohle někdo komunikoval, protože, nebo nevím, jak je to dneska, ale vím, že bylo určitý v období takový té romantizace toho venkovského života pro spoustu městských lidí, že se jako by vraceli na ten venkov a pak myslím si, že je důležitá tahle zkušenost, aby si lidi uvědomili, že to může být taky jako těžký. Že jo, a že ta infrastruktura tam vlastně není, že jo, nejsou už ty jako... Nebo nevím, máte tam takovej ten, jak bývali ty, jak se to jmenuje na Slovensku, takový ten konzum, víš, ten místní krámek? Konkrétně v našej osadě, já to nazývám osada, lebo to nemá štatut dediny, takže... Máte kostel? Takže nie, kostel tam nie, ale boli tam potraviny, které sa medzičasom premenili na krčmu a teraz už nefunguje ani ta krčma. Víš co, že to bylo to místo, kde se ty lidi potkávali, že jo, kde vznikal ten sociální kapitál, je Robo, jak se máš, co děcka. Ano. Další místo bylo autobusová zastávka, protože se jezdilo autobusem do Myjavy, že to už taky nemáš. Všichni sednou do toho svého plechu a každý s tím plechem jakoby jede, takže jaký tam ještě jsou? Máte tam hasiče? Máme hasičov, ano. Dobrovolní hasiči jsou, takže je tam hasičský bál, hasičský závody třeba. Neviem úplne presne, čo všetko tam funguje, ale je tam zbrojnica, v ktorej sa koná všetko. Ona funguje aj ako kostol a ako voličská miestnosť. Takže kolem, že to mi přijde, že máme spoustu takových těch tradičních struktur v Československu, že jo, hasiči, okrášlovací sousedský spolky, skauti, že prostě to jsou takový ty místa, kde ty lidi mají možnost vlastně jako se poznat a čím více poznáme, tím víc vzniknou vazby, tím víc je toho sociálního kapitálu, tím víc můžeme vlastně spolupracovat a žít lokálně ve finále. No. Zajímavý, no. No já, víš, jak žijeme my, že jo, my jsme vlastně městský lidi, žijeme v okrajovém sídlišti, takovým vlastně... taková jako luxusní noclehárna, je to prostě postavený čistě jako vyspat se a jet přes den jet do kanceláře vydělávat a o víkendu na výlet. Není tam žádná vlastně infrastruktura, jenom byty. Čistě jenom byty. Ani hřiště vlastně se nám dlouho nedařilo, až teď místní firma nějak za pomoci tam sousedského spolku nebo za velmi jako velkých snah sousedského spolku se podařilo vybudovat hřišťátko, což vidíš, vidíš, jak funguje v tom obrovském sídlišti jako magnet, jak se tam vlastně jako ty maminky potkávají, děti, že jo, covid, ne-covid, prostě. To jste si svoj pomocně vybudovali? Hele, bylo to jeden z hlavních vizuálů marketingu toho developerského projektu, ale samozřejmě nějak to nešlo, nepodařilo se to. Aha. Pak, když jsme se nastěhovali, nastartoval se sousedský spolek a tam máme pár takových jako velmi schopných lidí a těm se podařilo ve spolupráci s městskou částí a jednou firmou, tam taky zajímavý, jo, že prostě to zaplatila firma, problém byl najít pozemek, to se nějak jako tam podařilo, aby to nikomu nevadilo, úplně jako na okraji u silnice, protože nikdo nechtěl dětský hřiště pod oknama, protože hele, my se chceme vyspat po práci.
tak nakonec teďka je to půl roku, vlastně teď uprostřed covidu se podařilo otevřít dětský hřišťátko, tak vím, to je fakt jako hřišťátečko, ale díky bohu za to. Jo, nebo je to asi dva roky, co se nám tam otevřelo pekařství. Jo, taky to vidíš, jaký je to magnet, je to něco, kam si můžeš dojít pěšky pro čerstvý pečivo, potkáváš sousedy, dáváš se do řeči, prostě jak tyhle ty prvky v té lokalitě, jak vlastně dávají ty lidi dohromady. A když ty prvky nejsou, když nejsou ty kulisy, tak ani nemůžeš hrát to lokální divadlo. Prostě musíš sednout do automobilu a jet někde do marketu. No. Takže my jsme v tomhle, přijde mi, že my máme tu městskou výhodu, že máme tu obrovskou koncentraci lidí, valná většina lidí o tohle nestojí, ale jsou lidi, kteří jo. A ty tak nějak vlastně jsme se propojili do takzvaný tý, já používám termín rozšířená rodina, vrátí hláska, což je takovej vlastně jako důležitý člověk, který mi spoustu věcí pojmenoval. A to znamená, že vlastně my jsme obklopený cizejma lidma, naše rodiny pokrevní jsou pryč, že jo, pětina rodina je 30 kiláků, moje 200 a vlastně ty cizí lidi se stali vlastně naší rodinou, jsou tetama, strejdama pro naše děti, je to takový jako, že když potřebujeme vajíčko, tak nemusíme utíkat někde do krámu, ale jdeme prostě za Katkou, Katka potřebuje citron, tak jde k nám, potřebujeme si pomoct s dětma, tak prostě jeden den vede děti Havlíčkovic třeba do školky já, druhý den prostě Téťa, jo, a tak dále. Takže to je tak jako bych řekl, jako že základ. Pak co se týče jídla, tak máme malou zahrádku, která já vlastně žasnu, jak to produkuje. To až přijede, to uvidíte, jako jak jsme pokročili. Díky Halušce, což je pejsek od vás, tak my jsme museli postavit ploty a ploty vlastně se staly pěstební plochou. Aha. Víš, protože máš plot a vedle toho můžeš dát vlastně fazole, ano, a čokči, cokoliv popínavýho vlastně letí nahoru. Takže nám se zvýšila plocha úplně diametrálně. No pak máme KPZ-ku, že od roku 2014 komunitou podporované zemědělství, což je dneska asi 80 modřanských rodin a vlastně my s něma nakupujeme jako všechno, jako prakticky všechno. Pak jsme založili spolkový obchod Obživa, to máme teda v centru, takže musíme jako vzít batoh a jet hoďku na Florence a pak zpátky. To je takovej vlastně náš supermarket, dalo by se říct. A občas děláme nějaký hromadný nákupy se sousedama. Že jako se vyhlásí nějaká objednávka a jako třeba přes Obživu, přes KPZ-ku teď třeba objednáváme citrony a mandarinky a mandle z nějakých spřátelných farem v Řecku a ze Španělska, nějaký jako biofarmy. Takže se jako složíme se na transport a přivezou nám kupu citronů. A to je strašně dobrý. No a pak jako ve velkým konzervujem, že jo, fermentujem, zavařujem, sušíme, prostě marmelády a tak dále. A sbíráme jídlo v přírodě, samozřejmě bylinky, šípky, houby. Teď o víkendu kamarádka, to nevím, jestli to víš, to jsou takový objevy, jako v mým věku, dala mi ochutnat lipový listí, jenom si to řekne slovensky stejně lípa. Ano. Jo, lipový listí, mladý, chutná jako salát. Normálně vlastně můžeš jako se najíst salátu v přírodě, takhle ve volný. Ano. A pak kostival lékařský, nevím, jak se řekne slovensky. Taková prostě modrý květy, to má takový pichlavý listy, když je to dospělý, a černý kořen, který má nějaký léčivý účinky. Tak mladý výhonky chutnají zase jako okurky. Víš co, takže takových vlastně jako věcí v přírodě, kterými se pomalinku jako o nich dozvídáme, když máš teda přírodu, což vy máte. Vy máte obrovský dar, my ne, bohužel, my jsme v tom městě. Takže z jedné strany chemický pole, z druhé strany dálnice, pak prostě sídliště, takže tam všichni mají pejsky, takže občuraný, obkakaný, tak tohle vy máte velký dár. No. No a pak, co se týče ještě té lokalizace, už teda mluvím dlouho, promiň, ale jsem si to sem napsal. Ne, to je super. Co se týče té lokalizace, tak ještě přijde důležitá doprava, že vlastně, jak máme možnost spoustu těch věcí dělat doma, tak dost chodíme pěšky, přes kopec máme Modřany, což je takový jako naše centrum, jako vaše Myjava, jsou vlastně jako přes kopec, tak tam jedeme na kole nebo na koloběžce. Když se holkám třeba nechce, tak jedou autobusem, což jsou dvě zastávky. A pak do města jako máme skvěle fungující, že jo, Boustram, tam jako to je velká výhoda města, řekl bych, že ta městská hromadná doprava je výborná. Přes kopec máme školu a do té jsme vlastně, že máme 9 let vlastně, teďka starší dcera je tam 9. rok a tam jsme hodně jako byli zapojení.
což zase vznikají vazby, spousta lidí ze školy je v naší KPZC a různě si tak jako pomáháme a je tam takový ten multiplikační efekt. A pak mě přijdou důležitý ty místní podniky, to máme to pekařství Mareš, pak máme v těch Modřanech máme železářství, cokoliv vlastně jako domů potřebují, takového toho jako hřebíky, věci na zahradu, drogerie místní, opravna obuvi, opravna kol, takový ty drobný krámky, kde vlastně přijdeš a vlastně potkáš souseda a už se dáváš do řeči a funguje to a hlavně peníze, které tam utratíš, tak zůstanou v Modřanech a Komořanech a zase se nám pak vrací. Takže prakticky máme teda za rohem teď bylu, to už tam asi byla, když jste tam byli, že jo. Tak tam občas chodíme pro nějaký prasečinky, ale vlastně nechodíme do řetězců. No a přijde mi důležitý aspekt to, aby jsme se mohli i jako živit doma, že jo, aby byla infrastruktura, kde lidi, že přijde mi, že dřív lidi sešli dolů do svého krámku, nebo do svý dílny, nebo na svý pole. A vlastně to byla jejich práce. Že jo? Dneska nic takového není, krámky nemáme, protože to jsou všechno supermarkety, dílny už nejsou, protože se všechno dělá jednorázově a pole, kdo by se plahočil na poli, že jo? Tady jako v bohatém světě. Takže sedneme do auta, jedeme do korporace, tam vyděláme prachy a cestou koupíme v supermarketu nebo doma už na e-shopu. Tak mně přijde hrozně důležitý přemýšlet i o těch pracovních místech místních, aby tam... Jo, že my vlastně pracujeme z domova, ale na dálku. Jako že živíme se prodejem knih, ale ty knihy neprodáváme sousedům většinou. Tak ale ono to zase pri knihe to je asi prirodzené, že to nie je taký tovar na lokálnu spotrebu. To je v poriadku. No. Aj keď zase keď si zoberieš, že tak ono to Česko v porovnaní možno s nejakými väčšinými krajinami je stále veľmi lokálne a Slovensko ešte viac. Tak áno, lebo Já ti člověče nevím, no já ti právě mám pocit, tak mi to vyvrať, když tak, jo, že do roku 39 ano, jenomže pak přišla druhá světová válka a my jsme přišli vlastně do roku 45 o všechny židovský obchodníky, podnikatele, opraváře, vlastně kdokoliv měl židovskou nálepku, tak prostě bohužel. V roce 45, že my jsme tady teďka v Sudetech, tak prostě, já nevím, jestli těch lidí bylo 3,5 milionu snad, jako německých, který prostě byli nuceni odejít. Spousta zemědělců, obchodníků, prostě schopných lidí, pryč. Pak od roku 48 až 52 přišli komouši, spousta českých obchodníků, podnikatelů, pryč. Pak komunismus, pak ten drsnej, dravej kapitalismus, i když vlastně v 90. letech mně přijde, že jsme se jako hodně nadechli, objevily se spousta místních drobných podniků, podnikalo se v kočárkárnách, vzpomínáš, v panelách. Právě já si těž vzpomínám na 90. roky, že to bylo taky velký optimismus, naozaj, že veľa SROček, všetko druhu, značky různé vznikaly a postupně se to skonsolidovalo, jako keby asi aj veľa týchto drobných podnikov pozanikola a teraz už to vlastne ovládajú tie veľké firmy, čo už mne príde také menej inšpirujúce obdobie v tomto smere. No to je práve, že to sú ty centralizovaní, kde my už vlastne nemôžeme jít z baráku, aby sme tam vlastne pracovali a potkali tam sousedy. Už keď aj niekde pracujeme, tak už tam nie sme to plnohodnotná súťaž, ale súčasť, ale už nejaké koliesko. Už sme kolečko. V mechanizme a to vlastne súvisí aj s tým, že tie centrálne riadené firmy riadené zhora sú majú ako keby takú viac mechanickú podstatu ako organickú. No jasne, že to sú stroje. To sú stroje, čiže v globálnym řetězci nejakým, že jo, takže ty vlastne často ani nevíš, odkud máš tú součástku a kam jde to, co vyrobíš ty. No, a co se ale snažím říct je, že já mám pocit, že když přejedeme naší jižní hranici, západní, severní, jo, taky, tak nebo už určitě, když přejedeš Alpy, tak vlastně jakýkoliv malý městečko, když přijdeš, tak prostě jdeš po náměstí a pekařství, kavárna, masná, zelinář, opravna obuvi, prostě ta infrastruktura, o které se bavíme. A tady u nás, já když přijedu do typického českého městečka, tak na náměstí je lékárna, vše za 40, vietnamská všehochuť, komerční banka, ČSOB, Generály, další lékárna, to je tak všechno. Tak, protože život je za městem. To,
To ale zase súvisí s tým vývojem, ktorým si my teraz prechádzame, a ja si myslím, že možno, že v perspektíve 10 rokov už to bude tiež tak podobne, že príde to zameranie na tie lokálne podniky, lebo nám to jednoducho už bude chýbať. No, a ja teda dúfam, že dřív než 10 let. To bych teda, ja z toho chci dožiť, ale... To. Ja veľmi dúfam, že to pôjde aj rýchlejšie. Možno, že sa to teraz počas korony trošku urýchli, alebo v tom období, keď sme boli zavretí doma, tak veľmi sa spolieham na to, že veľa ľudí malo príležitosť, aj bolo prinútených sa zamyslieť nad vecami. Ďalšia vec je, že nastupujú sem tyrkysové firmy, ale to neviem, či je predmetom rozhovoru, ale tejto témy, ale proste je to už iný druh podnikania, ktorý je viac organický, viac humánny, viac ľudský, a tým pádom je pravdepodobné, že v rámci toho už budú vznikať viac lokálne štruktúry a viac prispôsobené nejakým miestnym podmienkom. Kežby, no. Tak, že ja mám pocit, že sme sa tak stali, nebo já díky tobě jsem se stal součástí nějakého globálního lokalizačního hnutí. Venku jsme se bavili o nerůstovým hnutí, jakože že vlastně je, že se to téma dává do pohybu. Řekl bych, že jako něco se děje, že nám dochází ta odcizenost, a že v tom covidu myslím, že to bylo jako opravdu cítit, že jako jsme osamělí, a že spoustu, že si vlastně můžeš zblbnout svůj mozek tím, že koukáš do destičky a tam ti blikají nějaký jako známý obličeje a ty si s nima něco píšeš, ale takový to je jako, že jedna z věcí, na kterou já se obrovsky těším, až skončí covid, že zase uspořádáme sousedskou slavnost. Že? To je prostě taková slast. To ti jako nějaký Facebook, Zoom v životě nemůže nahradit. Úplně jako nejvíc. Vlastně to víš, že my bydlíme v paneláku s takovou temnou chodbou, v paneláku, který je postavený tak, abys nemusel potkat sousedy. Že? Vyjedeš do garáže, vyjedeš výtahem, zapluješ do bytu. A my jsme vlastně na té temné chodbě už dvakrát uspořádali vlastně sousedskou hostinu. To je... A jaká radost je to pro děti. Ty děti prostě tam vlastně jsou to všechno tety a strejdové, a to prostě jako je nejvíc. Viděl jsem to zo seznamu a pre mňa je to ešte trošku také science fiction, ale teším sa z toho, že to už niekde môže fungovať takto, a samozrejme vždy je to o konkrétnych ľuďoch, ktorí to zvolajú. A... No ale jak sme teď ďali tú přílohu, naše procesy lokální, příloha československých lokalizačních iniciativ, no to je naděje jak blázen, ne? Tam jako vidíš, co už toho existuje. Nám už pribúdajú linky do toho. No vidíš. Takže... Podľa mňa to potrebujeme nasvítiť, jenom aby sa lidi o tom dozvedeli. A to proste ako nemôžeš nechtít, si myslím. A môj sen je časom to pretvoriť aj do podoby mapy, hej, že otvoríš si mapu a vidíš tam svoje okolie, čo všetko sa tam deje, a nevedel si o tom. To je bolo skvělý. By nás technológie propojili. Napadne tě ještě něco k tomu tématu vlastně jakoby takovýho, že ty jsi takový můj filozof, filozofickýho, než půjdeme na to, jak teda se do toho tématu ponořit, jak s tím vlastně začít. Pro člověka, který se třeba dívá nebo poslouchá ten rozhovor, je v situaci, že vlastně tam, kde má adresu, tak tam buď kouká do Zoomu, nebo vlastně odjíždí za svým životem pryč a chtěl by vlastně začít víc fungovat lokálně, začít se znát se sousedama, nemuset za vším odjíždět. Tak ještě než se pustíme do tohohle, tak je ještě něco, co ti přijde podstatný k tomu tématu říct? No, mě teraz velmi zaujímavá otázka, akým spôsobom vlastne naštartovať tie procesy smerom k nejakej lokálnosti, alebo vôbec tomu, aby sa ľudia začali nejako aktivizovať v tom svojom okolí, bydliska, v tých oblastiach, kde sa to ešte vôbec nedeje. Ale myslím si, že ono to bude asi presakovať z tých miest, ktoré sú v tom trošku popredu, takže že sa to bude tak nejak postupne asi šíriť do okolia, že asi to nie je možné niekde naštartovať z ničoho, ale musí to dozrieť ako keby. Dozrieť, presne. Neviem, v jaký fázi života tebe tohle začalo zajímať. Mne to nezajímalo do doby, než sa mi narodilo první děcko.
najednou jsem zjistil, že sedíme v bytě sami, neznáme sousedy, nemůže nám nikdo pomoct, složitě se musíme domlouvat s kamarádama na opačné straně města, rodina daleko, a v ten moment mi došlo, že je něco špatně. Pokud ti je 25 a chceš pařit, jedeš, tak podle mě tě to jako nezajímá, nebo většinu možná plácám, ale přijde mi, že prostě je určitý období života, kdy prostě fičíš, cestuješ, vlastně je ti úplně jedno, že nejseš někde zakořeněný. Jan, jak to bylo u tebe? Bylo to Právě, že u mě nie, u mě to bylo skôr, u mě už těch 25 začaly rezonovat témy meziludských vzťahov a vôbec to, že spoločnosť v súčasnej dobe, že ako sme štrukturovaní, ako máme rozvetvenú tú pavučinu vzťahovú. Ty seš napřed. A tu všetko, čím to bylo? Co, jestli to nieco odstartovalo? Niekoho spotkal, niekde si niečo prečet? Článok o LED systéme. V 97. roku. Ty jo. Časopise Baraka. Aha, no tak stejně jako jak se k tobě dostal takovýto článek, asi tě to stejně muselo už nějak zajímat. Ne, no tak ten časopis jsem čítal z jiných důvodů a toto byla téma, která mi úplně zasvětila, že tomuto se chcem věnovat. Jasné. A to potom spustilo nějaké procesy. Hele, Robo, jak to teda, když by někdo chtěl žít víc lokálně, jak do toho? Co bys poradil? No, ja nemám rady, pretože ja sám neviem, ako na to. Viem, zatiaľ sa mi podarilo iba rozhýbať takú tú nejakú informačnú vlnu, alebo kampaň, alebo záujem ľudí, ale to, že ako to naštartovať v tom blízkom susedskom okolí, tak na to nemám odpoveď. Jo. Zatiaľ. Ja tady mám 4 takové vlastne ako skúsenosti. Já jsem zmiňoval Vráťu Hláska, což je člověk, za kterým je ten koncept rozšířený rodiny, rodina v klidu. Je to propagátor, vlastně průkopník raný pěstounský péče, člověk, kterýmu došlo, že aby vychoval zdravý děcko, tak potřebuješ vlastně síť dospělých. Potřebuješ minimálně, to je pro mě obrovský, aha, proč se do toho pustit, jsou děcka a starý lidi. To mají v Afrike, myslím, že takový... Potřebuješ celou vesnici, aby vychoval děcko. A vědecky dokázáno je, že potřebuješ 2,75 dospělého v klidu, bez stresu, tak aby vlastně to dítě vyrostlo bez traumat. To znamená, že minimálně babičky a... Tak, nějaký tety, že jo, sestřenice, a nebo vlastně ty sousedy, které jsou pro tebe cizí. Alebo rozšířená rodina. A minulý týden byl jsem u Vráti a on mi tam ukazoval ty jejich jako aktuální projekty, tak jsem asi 2 roky neviděl. A teď tam měli, dal mi otvírák třeba, s magnetkou na ledničku, na nějakým letáčku, kde bylo napsaný sousedský otvírák. Jako metafora toho, že vlastně začátek je to, že ty otevřeš dveře. Že vlastně potkáš souseda na chodbě cizího člověka, tak prostě řekneš, my tady bydlíme, já jsem Tomáš, ty jsi Robo, hele, pojďme dát kavčo někdy, nebo pojďte prostě, jo, na kus řeči. A nebo začneš ťukat. Ano. Na druhý, že jo, prostě ano. Došlo mi vajíčko, nemáte, já jsem tady sousedka odvedla, vlastně první kontakt a jedeš. A když máš děti, tak pak je to jako jasný, mně přijde ta rada, že ty prostě můžeš s tím dětskem vlastně bejt sám, anebo prostě vymyslíš vejlet, vymyslíš opejkání buštu, vymyslíš cokoliv a přitom vždycky můžeš mávnout na ty sousedy, že jo, takže začukáš, nebo křikneš přes plot, nebo založíš facebookovou skupinu, kde ty sousedi vlastně jako budou a dozvěděj se to. Důležitý je, řekl bych, získat takový ty body střetu, tak aby vlastně jsme se fyzicky střetli a mohli vlastně jako nebylo zbytí a museli jsme si povídat. A přesto se poznávat a přesto vlastně doufat, že vzniknou vazby. A nebo zjistit, že vlastně si vůbec nerozumíme a půjdeme za jinýma sousedama. Jasně. Třeba. Že tohle mně přijde prostě důležitý. A podstatný mi přijde, že ne každému je to vlastní. Já se třeba stydím ťukat, mám pocit, že furt ťukám v blbý čas. A proto si hrozně cením lidí, pro který to vlastní je. Třeba máme Katku, sousedka Katka, nejlepší ťukač, nejlepší otvírač dveří, který široko a daleko já jsem potkal. Člověk, který si umí říct o pomoc, který pomoc umí nabídnout. A já těmhle lidem po příkladu jednoho kamaráda říkám andělé místa. Ano. Že
že prostě tyhle ty lidi jsou hrozně důležitý a mám, asi mám štěstí, že těchto těch andělů mám kolem sebe docela dost, že tam máme vlastně máme dva penzisty ještě, to je taky fajn, aktivní starousedlíky, který vlastně nemusí hákovat, nepečujou o malý děti a mají tím pádem prostor a jsou ještě při silách a ty dělají strašně moc pro celou tu sousedskou komunitu. Pak mi přijde fajn rozhlídnout se po existujících strukturách, ať to jsou hasiči, prostě kaktusáři, já nevím, co prostě mě může jako zajímat, škola, že jo, a zapojit se. Vlastně nějak, jako třeba tak, že prostě je nějaký tam bál a přijít na bál třeba, nebo sousedská brigáda, tak prostě jdu. Ano. A pokud není, a zase pokud je mi to vlastní, tak spousta věcí si dá založit, že jo, a k tomu může třeba posloužit ta knížka naše, ta, nebo lokálnost.org máme, ano. Kde je vlastně seznam československých lokalizačních iniciativ, KPZky, komunitní zahrady, alternativní školy, co já vím, co všechno. A tam člověk může získat jako pěkný přehled, řekl bych, o čem vlastně je řeč a inspiraci a pak se do něčeho pustit. Dobré, a máš teda představu, že takýto nápad alebo táto informácia bude vedieť naštartovať ľudí v každom jednom mieste k tomu, ktorí majú možno už tendenciu aj uvažovali, že by zaťukali na dvere, takže by ich toto trošku ako nakoplo, že predsa len... Ja pozoruju za tú dobu, co ja sa tomu venujú, což je v porovnání s tebou zlomek, že třeba když řeknu, že je třeba žít, kde človek bydlí, tak mně přijde, že lidi jako aha, že jako rozuměj. Dobrá formulace. Když se lidí zeptám, to jsem měl jedno, tak když byly ještě přednášky před covidem, tak jsem se často ptal já nevím přesně, jak zněla ta otázka, už jsem z toho vypadl, ale ze svých sousedů, jakoby v dochozí vzdálenosti, kolik mají opravdu blízkých lidí, takových těch, jako za kterým můžeš přijít a požádat o pomoc, nebo s kterým si prostě třeba jednou do týdne máš jako opravdovou konverzaci. A to byly vlastně jako taky obrovský aha, protože ze 100 lidí v místnosti se třeba zvedly dvě ruce, že teda jako někoho opravdu jako mají, že valná většina zjistí, že fakt jako že jsou obklopený nějakýma jako lidma, který třeba jako vědějí, že to je nějaký soused, ale maximálně se třeba pozdravějí. A přijde mi teda, že jako bychom zralí na to, už teďka prostě po těch tady... že jo, prošli jsme nějak tím komunistánem, my co si to pamatujeme, teďka vlastně jako euforie devadesátky a jedem a teď vlastně přijde mi, že jsme v období takový jako deziluze, že nám vlastně jako dochází, že vlastně nám tady dominují ty centralizované struktury, že vlastně v místě bydliště už to všechno zkrachovalo, že za všem je potřeba dojíždět, že většina práce je na hovno, že jo, 9 z 10 lidí vlastně netěší jejich práce, že si vyděláváme vlastně způsobem, kterým bychom si vydělávat ani nechtěli, kdybychom si mohli zvolit. Takže vlastně jakoby je tady úrodná půda, řekl bych, pro to téma. A teď mi přijde, že často stačí jenom jako to pojmenovat, tu deziluzi, ten pocit takový té prázdnoty, takový to, jakože stačí ťuknout, že dost často to může vyřešit ten pocit prázdnoty a osamělosti, jenom to, že vlastně začneš mít blízký lidi z těch cizejch. Možno vlastně i samotný ten impuls, že aha, ještě aj další ľudia jsou, kteří toto řeší. No. Tak to je velmi důležité, lebo ľudia se to možno sami zpracovávají v hlavě, ale nevědí, že jsou v tom sami. A pak ti mi přijde ještě... Zase minulý týden jsem byl v demokratické škole v Tišnově, Kolibri, který pomáhal kamarád z demokratické školy v Kladně. A to jsou takový ty Sudbury model, znáš, že tam nejsou učitelé osnovy, tak opravdu demokratický. Před 10 lety, já si vlastně, já nevím vlastně, jak v tom Kladně dlouho existujou, ale před 10 lety to vlastně neexistovalo. Dneska Kladno pomohlo Tišnovu a Tišnov už pomáhá dvěma dalším. Šíří se to jako houby po dešti. Máš asociaci demokratických škol
A přijde mi, že v každé vlastně oblasti stačí jenom se podívat na ty existující už struktury, napsat jim mail, zaťukat na dveře a mile rád ti každý pomůže. Ano. Ne, tam, že tohle je vlastně oblast, kde neexistuje konkurence, kde vlastně cítíme, že si prostě musíme pomoct, že čím víc nás bude, tím spíš se ten systém překlopí do něčeho žitelného. KPZky to samý, že jo, prostě komunitní zahrady, zahradničení, konzervace jídla, hromada inspirace je, ať ten Instagram třeba je protivnej, tak já vlastně tam najdu takový inspirace. Jo, vlastně se jako učíš. A pak už to jako by fičí, no. A přijde mi, že tomu nejvíc rozumějí rodiče od malých dětí, kteří jsou vlastně jako tou osamělostí trpí nejvíc. A pak starý lidi, kteří ale zas dost často už jako nejsou na těch sociálních sítích a dost těžko se k ním ty informace dostávají, takže za něma musíme jít vlastně offline. Že a zatáhnout je vlastně, jo, že jako představa, že já vlastně stárnu v tom, v čem žije dnešní typický mainstreamový československý člověk, no tak to já se půjdu radši zabít. Jako takový to, že koukám na televizi, víš, sám osamělej, všichni kolem mě fičej v autech pryč, tak to už jako už kvůli tomuhle, aby jsme měli jako hezký stáří, to musíme udělat. Že jo, teď mojí velkou motivací jsou děcka, že prostě vím, že jako v tom místním to dětství je lepší. Toto je celkom důležitý moment, co si teraz povedal s tím, že aby jsme my mali lepší starobu. Lebo to už je naozaj osobný motiv, který vie člověka zdvihnout zo stoličky. Nebo z kresla ještě lepší. Souhlas. A já jsem říkal, že jsem si připravil otázky, ale mám pocit, že jsem tady mluvil většinu času, já nezlob se. Co by tě ještě k tomu napadlo? Definovali jsme si to, řekli jsme své zkušenosti, tam mě přijde obrovský vlastně jako obrovský aha, že si zromantizuješ venkov, teď přijedeš a vlastně zjistíš, že na venkově už je město a že to je kvůli té nízké koncentraci lidí jako možná řádově pak těžší utvořit nějakou komunitu než ve městě. Hezký, co já teda vlastně ti závidím svým způsobem, je ten sád a ta půda, že ty vlastně tam můžeš jako podnikat neuvěřitelné věci, když by se za toho opřel. Můžem, škoda, že nemám já ty vědomosti, že tým pádem to jde všetko velmi pomaly, lebo jsem to nemal kde nabrať za mladí a teraz... No, já jsem zase v tom, jo, a jsem ve městě a mám tam ten malinký vejškrabek a tam jako pěstuju všechno. Nechceme si to vyměnit na nějaký čas. Možná mohli, no. Ale já zase, víš co, zase je to daný taky vlastně našima rodinama, že jo, moje Péťa je z Prahy a představa, že by žila jako opravdu na venkově, tak to jí by se nelíbilo, no. A mám obavu, že už ani mým holkám teďka, že oni vlastně taky se narodili v Praze, že jo, vyrostli v Praze, takže mám 3 městský lidi kolem sebe. Je, tak ono je nakonec dobré, keď člověk žije v prostředí, v ktorom vyrástol, vyvinul sa a utvoril sa do tej podoby, v ktorej vie tým pádom fungovať lepšie, ako keď zoberieš človeka, ktorý posadíš ho do iného prostredia, on si tam nevie poradiť. Ale a zase niekto to má ináč. Niekto potrebuje celý život sa presúvať, meniť prostredia, skúmať rôzne... Tohle ti taky děkuju za to, že to říkáš. Moje veľká otázka posledních dní je, kam patrím. Víš, vlastně, když to položím, tak přemýšlím, kam patřím, ale co se týče tohohle tématu, tak já jsem vyrost na malém městě, já jsem nevyrost na venkově, takže mě by tam možná taky nebylo dobře. A na tom malém městě, ale my jsme měli všichni zahrádky, takže tam se prostě zahradničilo, babičky z obou stran měly králiky, slepice, kachny, vlastně obrovská soběstačnost, sousedská a rodina své pomoc, výpomoc, víš, takže... Takže k tomuhle já vlastně se vracím svým způsobem i na tom okraji Prahy, kdy vlastně ty Komořany, Modřany jsou takový malý město, takže já tam vlastně jako by funguji dost pěšky místně. Ano. Je to takový teda jako větší koncentrace lidí, v mnohem víc aut, že tohle se všechno změnilo, ale ty prvky toho života jsou, bych řekl, dost jako podobný. No. Já jsem se vrátil jako taky, že mi to docela sedí. No, tak jo, tak napadne ti ještě něco? Ešte by som sa ťa opýtal na projekt Slušná firma. Ako to vlastne, aký za tých pár rokov, čo s tou témou pracujete, to je myslím, že nejaké širšie zoskupenie ľudí však, takže vlastne aký to má dopad?
Jaký to má dopad, nevím. To je dobrá otázka. Slušná firma jako společenství vznikla v roce 2016, mám pocit. Je to vývojový stádium, vlastně to je furt ve vývoji, od svobody v práci, což byl vlastně projekt, který nás propojil. Tam já jsem si tehdy začal všímat toho, že vlastně jak pracujeme, že místo toho, aby jsme pracovali ve smyslu tvorby, tak hákujeme a většina lidí tím pádem tu práci nesnáší. A spousta věcí se stala a mně pak došlo, že to není o svobodě, ale že je to o zodpovědnosti, tedy vlastně ve své podstatě o slušnosti. Že když bychom chovali se jeden k druhému slušně a vůči vlastně ekosystémům obecně, tak pak teprv můžeme být svobodní. Ale pokud se zaměříme na svobodu, tak obzvlášť v postkomunistickém prostoru většina z nás si to pochopí, jako, že já si budu dělat, co chci a ty si ohlídej to svý. Ano. A vlastně si nikam nedostane, protože furt se budeme překřikovat. Že jo? Hej, vždycky já si chci zapálit, tak si odsedni. No, jasně. Takže slušná firma a za ty 4 roky, teďka nebo 5, to prošlo taky jako zase další, dostali jsme se do další fáze. Jsme teďka asi 2-3 týdny od spuštění nového webu, kde ten projekt už nebude o tom, co to znamená zodpovědné podnikání. To znamená, že neprasíš, snažíš se prospívat, ale hlavně jako neprasíš, máš nějakých 5 entit, vůči kterým skládáš účty. Tak teď to bude spíš o evoluci firmy, o obecně organizace a ekonomického systému. Poněvadž potřebujeme, že firma nebo organizace je vlastně základní stavební kamen ekonomického systému, tak se potřebujeme věnovat v oběma. A jinak je to vlastně projekt, který vyhledává, propojuje a podporuje organizace, které v Československu existují proto, aby vyřešili nějaký společenský problém a přebírají zodpovědnost za důsledky svého podnikání. V tom se to nemění, akorát budeme komunikovat úplně jiné věci a mám pocit, že nás čeká hodně práce, že tam bude hodně nedorozumění. Jak už jsem zatím teď poslední měsíc začal ty myšlenky tak jako testovat na lidech, tak mi moc se rozmět nebylo. Takže drž palce. No. A snažím se tam tu lokálnost dostávat taky, protože si myslím, že firma budoucnosti bude firma, kde ten, kdo vyrábí, bude znát toho, kdo čerpá nechci říct nutně kupuje, protože ta forma vlastně předávání si toho výrobku nebo té služby může být, těch forem může být hodně. Ale je potřeba znát ty lidi. Není možný, aby nám prostě věci šily v Bangladéši a oblítávalo to planetu. Už jenom proto, že tam je obrovský... Ano. Ale keď hovoríš, že znát, tak ty myslíš osobný kontakt? Hele, tohle nevím. Ale vím jedno. Vím jedno, že když dělám chleba pro svoji rodinu, tak dávám sakra bacha, co tam dávám. Versus, když bych dělal chleba ve velkým, tak aby to bylo vlastně jako v pohodě, tak tam fouknu Ečka, ať je to rychlejší, ano. Ať je to barevnější, ať je to vonavější, ať to díl vydrží. A vlastně mi to je celkem jedno, protože to nejsou mý děti, nejsou to mý sousedi, nejsou to... Tak tohle, když si uvědomíš, tak si myslím, že to je jako ono. A jestli já budu... Já nevím, ten Mareš, náš pekař, nezná si každýho, kdo tam chodí, ale jakoby ten kontakt má prostě... Že jo, za ty 2 roky, co tam chodíme, tak jako to tam vzniká. To ale znamená vlastně to obnáša to zmenšování rozměrů firmy. Na tu přirozenou velkost. Jako si tak, jako ta lokalizace si myslím, že je jednoznačně budoucnost. Jako ne, lebo víš, jako keď se pově len, že poznať, tak aj Google a Facebook nás velmi poznají. Ale nie je to obojstranný vzťah. Ne. Myslím si, že tam musí vznikat nějaký vazby, že prostě... je potřeba mezi tou globalizací a lokalizací najít daleko zdravější poměr. Asi důležitý možná teď už jako v závěru říct, že nemluvíme o tom, že je potřeba přestat vlastně jako fungovat mezinárodně, to vůbec ne. Je potřeba vlastně, my jsme vlastně možná mohli začít tím, že jsme si mohli definovat globalizace, že jo, jakoby globalizace ve smyslu deregulace, podnikání velkého biznisu a finančních toků, takže vlastně je možný těžit zisk globálně tak, že vlastně
stát po státu se dostal do takový té soutěže, který se říká závod ke dnu, ano. Kdy vlastně stát soutěží se státem o to, jestli tam ty velké firmy pošlou tu svoji investici, protože prostě co když ne? Když ne, tak nebudou pracovní místa, když nebudou pracovní místa, tak jdu od válu. Že pracovní místa nejsou, protože kam přijde korporace, tam vlastně zmizejí ty místní pracovní místa. A pro politika je asi velmi pohodlné pozvat jednu velkou automobilku do krajiny. Máš 5000 fleků hnedka, že jo? To... Jedna dohoda a hned se ten politik může ukazovat jako hrdina. A pak máš vlastně ještě, tam je ještě daňová otázka, že máš zdaněnou práci, takže je to jako obrovský příjem pro oproti podpory podnikatelů, že jo? Pro státní pokladnu. Je to vlastně jako zaměstnání, jako forma práce. No, to je vlastně, já už bych do toho nešel, protože mi to přijde jako téma, který by bylo potřeba pořádně jako prohovořit, aby nevzniklo nějaké nedorozumění. Tak bych možná už jako bys šel teďka k nějaký tečce. Za tím mně přijde, že to mělo aspoň pro mě hlavu a patu, že jsme pojmenovali, o co jde, vyměnili si zkušenosti, pobavili se o tom, co to vlastně je a co je potřeba udělat pro to, aby se do toho člověk mohl zapojit a žít to. No a vlastně teraz jsme si to pomenovali, že vybavit nějaký velký biznis typu automobilka je velmi poměrně jednoduché v tom, že je to jedna transakcia, kdežto keď chceme vyzdvihovať malé lokálne firmičky, organizácie, tak to treba nasvietiť veľa malých bodov tej mape tej krajiny. To znamená, že to je taká mravčia práca, možno dlhodobá, a tým pádom s tým bude celkom veľa práce. Mne ti tam ešte přijde, schválně si mi budeš rozumieť, ale ty to vlastne znáš, efekt Walmartu. Ano. Je něco, co mě obrovsky otevřelo oči pro to, proč se tomu věnovat. A byl to ten moment, kdy jsem se dozvěděl, že Walmart jako vlastně největší světová korporace, řetězec supermarketů, který je vlastně v tom vývoji pár desítek let napřed proti nám, my ještě nemáme možnost ten fenomén pozorovat, tak funguje tak, že v typickém americkém maloměstě otevře svůj hangár, jde dolů s cenama, tak aby vlastně zlikvidoval konkurenci. Lidi začnou místo do těch svých drobných pekařství a masny a zelenářství, tak začnou chodit do Walmartu. Logicky ty drobný zkrachujou, tím pádem Walmart získá i velmi lacinou pracovní sílu. Až zhruba 20 až 30 let to trvá, já to tady říkám velmi zjednodušeně, kdy už vlastně není žádná moc jiná práce než Walmart, McDonald's, Dollar Tree, nějaký prostě úplně jako takový ty... Inými slovami, region to položilo, ten je mrtvý a Walmart rastě a prosperuje. Ne? Ale až do momentu, kdy vlastně už jak nejsou pracovní místa, nejsou příjmy, tak ten region už je tak vytěžený, to město, že Walmart ten krám zavře a odstěhuje se. Ano. A vlastně po něm zůstává zničená infrastruktura. Uh-huh. A tohle je vlastně to samé, co můžeš pozorovat za každou Billou, Kauflandem, Lidlem, že vlastně vytěžuje tu hodnotu, že jo, neprodává ty místní potraviny, místní věci, jezdí to tam kamionama prostě odevšad, odkud se to prostě vyplatí. Dost často tam nepracují ty místní lidi, ale jsou tam nějaký prostě levný, že jo, je to prekarizovaná práce. Lidi tam zpravidla nechodí pěšky, jezdí se tam autama, takže interakce prostě minimální. Máš tam takový ty obrovský koše, který vlastně psychologicky cítíš, že bys měl naplnit, tak tam prostě koupíš hromadu věcí, které nepotřebuješ, proto se třetina jídla vyhodí, mimo jiné. To je jinak zvláštna věc, já jsem si všiml, že v jednom dni zmizly ty malé černé košíky, které si mohl ťahat so sebou. A najnovšie zmizli aj tie vozíky, ktoré sú menšie ako tie najväčšie. A už sú teraz len najväčšie vozíky. U nás už teďka zase sú tí malí, ale je tam proste... A ja čakám, že postavia predpokladňu nejakého pána, ktorý bude vracať tých, ktorí budú mať málo vecí v tom vozíku. No ne, ale jenom ako tečka teda. Kdykoliv jdu nakoupit k Marešovi, a utratím prostě 100 korun u Mareše, tak ta 100 korun zůstává někde. Taky Mareš není úplně lokální, tam funguje nějak Radotín a tak dále, ale oproti tomu, když jdu do Billy nebo do Lidla, tak prostě ty peníze posílám nějaký
pro mě anonymní německý rodině, velmi pravděpodobně na nějaký offshoreový účty, to znamená, že ve veřejných zdrojích vlastně toho moc nezbyde u nás, že jo, moc se to i toho nezdaní. Když ty peníze utratím u Mareše, tak prostě ty peníze dost často on utratí zase prostě u jiného souseda a zůstávají u nás a my vlastně společně bohatnem. Jo, takže tam není jenom ten sociální kapitál a tak dále, o čem jsme se bavili, ale je tam vyložený jako ekonomický dopad. Ano. Jo, když vidíš ty zkrachovalý americký města na tom středozápadě, po tom, co tam těch 20-30 let fungoval ten Walmart, tak to ti tak otevře oči. Jako pro mě tohle bylo obrovský. Už jenom jako proč se tomuhle tomu věnovat. A pro mě ty český města, dost těch měst, je tomuhle tomu velmi blízko. Můj rodnej Lanškroun, vedle Česká Třebová, to pár let, co jsem přijel na přednášku do Prostějova, a to vlastně opravdu, jako vylezeš z nádraží a teď takový ty jak, všechny ty, jakoby ty znaky chudoby, jo, že víš, jakože v obchody, jenom když sleduješ ty obchody, tak prostě zastavárna, 6 za 40, lékárna, banka, mobilní společnost, jsem tam nějaký ožralý člověk, se tam motá, všichni autama, plakát na Okamuru a na Babiše, víš, že vlastně jako vidíš, že jako tady už je chudoba a už a kde je chudoba, je extremismus, volejí se tyhle ty jako jakoby ultra jako politici a už to celý jako jde do pytle. Ano. Takže je to takhle důležitý. No, to jsou úplně jako rozvážený. Ale toto jsou úplně úžasné souvislosti teraz, čo si pomenoval. Že vlastně pobočka banky v městě symbolizuje chudobu. Já když přijdu prostě, že Lanškroun 90. leta, jak jsme se o tom bavili, takový to byly mraky drobných krámků, jak lidi, víš, to začali podnikat a tak dále. Za Komoušů taky vlastně, akorát, že to byly centralizovaný, ale Klenoty, jo, potraviny u pana Hubálka taky pravděpodobně byly součástí nějakého jako toho komoušského jako, jako chainu, ale byl to prostě místní krám, my jsme chodili k panu Hubálkovi. No a teď tam opravdu máme jako jakoby takový to tu vietnamskou všeho chuť, takový ty plastový věci z té Asie, jo, vlastně jo, velmi levný, že jo, protože že jo, je tam spousta lidí, pro který už tohle je vlastně jako jediná možnost, jak si koupit něco na sebe třeba. Pak jsou tam ty lékárny, jo, taky prostě, jestli tam jsou 4 lékárny na náměstí plus v blízkém okolí. Pak jsou tam takový ty prostě GE banka, nebo teď už je to Moneta, spořitelna tam je, pojišťovna, takový tyhle ty jako, a vlastně veškerý život je za městem, je obrovský Kaufland s takovým tím, s těma spřátelenýma firmama, tí DM-ko a KIK a tohleto, tam jsou všichni tím autem, přestože to je malý město, kde vody jak živa se chodilo prostě pěšky všude, tak teď si jezdí autama a necítí se tam prostě dobře, to není dobrý život, to je prostě, že jo, a je tam a je tam taky hromada montoven, taky se tam zajímavě rozšířil covid, protože montovny u nás jeli v Česku, že jo, protože montovny musí jet, protože kdyby nejeli, tak vypadnou z toho globálního řetězce a jejich místo zastoupí jiná montovna v jiný zemi, že jo, závod krnu. Vlastně nepomohlo ani to, že ten covid je všade, hej? To je zvláštní. No, takže proto mi přijde tohle, proto já jsem se proto tak nadchnul, proto jsem ti tak vděčný za tu knížku, že ji prostě díky tobě vydáváme. A proto jsem vděčný tomu, že jsem se stal součástí nějakého, nemám na to teď kapacitu teda vůbec, ale že tady opravdu, že jsem se dozvěděl, že je tady nějaký světový lokalizační hnutí. A to je pro mě jako obrovská naděje, že jo, na mě občas je takový zmar a přijde mi, že platí, jak se v jedné české pohádce zpívá, dělání všechny smutky zahání, tak mě přijde, že když něco dělám, tak vlastně pak necítím takový jako smutek a žal. Takže díky za to. No tak jo, tak super. Tak jsme to nějak jako prohovořili, snad to někomu k něčemu to bude a děkuju, že toho může být součástí. Díky tobě. Perfektně, děkujem a já. Dobré, po otváraní tém jsem zvedavý. Asi je to na dĺžku už také, že to bude třeba i vystrihat, že? Kdyby se někomu chtěla, mně se nechce, takže já to stříhat nebudu. Víš čo, já se to teraz učím, já jsem strihal jedno video, z 54 se mi podarilo na 38 minut. Ty jsi dobrý. Takže, ale byla to makačka. No já tohle neumím, prostě. Ono se to dá pustit, když by to bylo, já nevím, kde to bude, ale když by to bylo na YouTube, tak tam se dá pustit krát 1,25 nebo krát 1,5. Já to kvůli tomu hovorím, že například my se snažíme dodržat nějakou tu optimální dĺžku toho, aby ľudia byli schopni tomu věnovat pozornost a
nastavili jsme si to najprv podle toho TEDu, že 17 minut, ale to nešlo, tak ta půl hodina. Zkušenost je, že do těch 20 minut to hodně lidí ukouká, ale zase tohle jsou takový témata, kde to musíš prostě vyskládat, tak, aby tomu bylo vůbec rozumět, že to je jako jiný paradigma. Tam si to žádá, hej, trošku. Za 20 minut to prostě nedáš. No, jasné. A ještě vlastně spousta těchto rozhovorů pro mě je takový vlastně jako přemýšlení na hlas, že to vlastně skládáš. Mm-hmm. Takže bohužel, no. Tak jo, děkuju, vypínám, paráda, máme to.